Zlatou. Jdeme na to. Přátelsky si plácli. A Erik Višek vrtil kick, tím je známý, tím je znám, doma tělou kicky, nebezpečný teď hajky. Nevyšel. Otočka krásná. Je vidět, že si Erik věří, že má pocit, že je mnohem lepší než svůj soupeř a proto si zkouší různé techniky, které by třeba na jiného soupeře ani neskoušel. Taková tvrdá zadní od Alekyho, ale... Nepovídal si tu obranu. Aleky, ale tu situaci krásně otočil, jde nahoře a postavil se. Moc krásná práce od obou borců. Další tvrdý low kick od Erika. High kick. Tvrdá zadní. Musím říct, že mě Aleky překvapil, mile překvapil. Vůbec se toho nebojí, jde do souboje a pokud tu zadní trefí, tak může být vymalován. Myslím si, že Erik tohle podle svého výrazu nečekal úplně. A low kick od Erika. A tak to už bolelo samozřejmě. Aleky to dal jasně najevo. Wow, tvrdá zadní od Erika. Pardon, od Alekyho. Další takedown od Erika. Uvidíme, jestli to otočí Aleky i tentokrát. Erik teď v sajdu. Teď takové zvláštní situaci pod stěnou. Pod pletivem. Aleky se snaží vstát. Erik to zatím nedovoluje. Tu situaci uklidnil, je v halfguardu, pokouší se zřejmě o páku na nohu, ano, je to tak. Je otázka, jestli mu to může víc, vypadá to, že asi ne, ale když vstává, to no, pan Ronder už, výrazu v že ho to bolí, ano. A no. Teď nevím, jestli to klepal, ano, a klepe to. Mě je povšem. Tak další submise pro Erika Víčka, kdo by to byl řekl, my ho bereme hlavně jako